Původní střílny, sklady zbraní, dobové kostýmy i krátký film. To vše je součástí nového prohlídkového okruhu na tvrzi Bouda, který návštěvníky vrátí zpátky v čase. To, že vchodový objekt se dostává prakticky do bojového stavu roku 1938, tak to v této chvíli nikde neuvidíte. A některé interaktivní prvky jsou udělány tak, že skutečně vypadají, jako kdyby tvrz samotná byla plná vojáků. Nejnáročnější bylo vysoušení objektu, následně obnova omítek a oplechování stěn a stropů. Proběhla rekonstrukce i podlah, jsou tam samozřejmě i zárubně kompletně nový, přesně podle výkresové dokumentace, samozřejmě dveře a museli tam i dokonce proběhnout nějaké stavební úpravy ohledně příček. Dokonce i ubikace mužstva, tam vlastně původně vůbec neexistovala, ty příčky byly vybourané, takže my jsme tam vlastně kompletně dali tak, jak to má být. Projekt vznikl díky přeshraniční spolupráci Interreg Česko-Polsko. Jen v loňském roce navštívilo tvrz kolem 12 000 návštěvníků. Karolína Davidová, televize V1.